poprosím Pavla a Pavla, aby zleva a zprava stáli vedle, protože všichni jste jubilanti. Podle věku 40, 50, doma 67. To je to tak. Když se zde udělá třeba. Ivan, my tě máme moc rádi, všechno ber s rezervou, všechno ber s humorem, my jsme si na tebe něco připravili. Některá slova jsou nevybíraná, ale to tak je, protože ty taky někdy se zlobíš a hněváš, když zahraješ špatný, voláš ahoj. Taky někdy nadáváš, i když vyhraješ zápas a nezasloužíš si pivo a podobně. Takže my teď v tuto chvíli se ti pokusíme tebe připomenout a vlastně chceme ti dát, že to je oslava. To je oslava toho, jak ty vnášíš tu krásnou negativní energii jako Gargamel na tenisové kurty. Krásnou negativní energii. Já poprosím, pane kapelníku. Je to již dávno. Tehdy se psal 16. duben roku 1964. Vítr se rval a hlava nehlava, ale hlavička Ivánka Staškiva vylezla na svět a jeho první slova byla: budu světový tenista. A my se ptáme, Ivane, jak jsi za těch 60 let hrál? Než nalezneme odpověď, podívejme se zpátky. Odmala byl velmi pečlivý. Několikrát pustil svým bigoněm 1 000 000 ampérů do svých přátel, ale nikdy se nesnížil, aby svého bigoně vyzkoušel sám na sobě. Věděl proč. Chtěl se stát světovým tenistou. A proto si všichni ptáme, Ivane, jak jsi hrál? Než se od Ivana dozvíme odpověď, připomeňme si velké úspěchy jeho pestré tenisové kariéry. Se svým parťákem Sošinem se stal trojnásobným vítězem zimního turnaje čtyřher. Také v týmovce má zářez, a to v roce 2018. Jen ten největší pohár KTSka mu není souzen. Že by se letos přepisovaly dějiny a šťastný Ivánek mohl zvolat: vítej zlatý hetriku! Necháme se překvapit. Zatím náš Gargamel volá na své míče, které mu mizí v dáli: ahoj! Ale třeba se stane zázrak.
Pánové, je to pro všechny, cítíte? Takže Ivánku, tu ostudu teďka si hezky rozdělte na třetiny, jo? A poprosím Reného Zbendu, pojďme. Dino píše chůj, Dino píše chůju, Dino píše ty náš chůju, Dino píše chůju. Jak chcete? Výborně! To je zpěvný děkou pěkně. Děkuju.